Já jsem postavený před těžkou volbu, jak koncipovat tuto přednášku, aby byla pro všechny. Nikdy se stává, že tato přednáška, potom, když má být pro všechny, není pro nikoho. A první vynadání už jsem dostal na začátku, že nikdo neví, co jsou to glutamátové receptory a jak to souvisí s mozkem. Takže se omlouvám, začnu pomalu a od začátku a pokusím se vás vnést do základního výzkumu týkajícího mozku, receptorů, které podmiňují tím, co jsme. Jan Evangelista Purkyně byl vlastně první člověk, který přišel s nějakým konceptem nervové buňky. To, co on viděl, byla buňka Purkyňová, dneska označovaná, která je poměrně veliká, a to je asi to tělo, které on viděl před x lety. Asi o 100 rok později vlastně přišel Ramon y Cajal a viděl buňky, stejné buňky, a popsal jako obrovské dendritické trn buňky, těla jejich a axony. Ale pokud se jedná o vlastní fyziologii přenosu signálu, tak pozdější výzkumy jasně ukázaly, že ty jednotlivé buňky, byť jsou sebekomplikovanější svojí strukturou, jsou odděleny. A to vlastně, ať to vezmeme jakkoliv složitě, až na obraz elektronového mikroskopu, a když se podíváme na to, co nazýváme dneska synapse, tak i přesto, že to největší zesílení ukáže, že je mezi jednou a druhou buňkou fyzicky membrána, fyzicky díra, prostor. To znamená, že aby ty buňky mohly komunikovat, nějakým způsobem musí ta jedna buňka dát signál, který se přeskočí onu štěrbinu, onen taxisův příkop. Jakým mechanismem se toto uskutečňuje? Jak se to děje? Na vlastně první teorii, mě to samo přeskakuje dál, ale to nevím, za co podaří zachránit. Tak, první, kdo vlastně přišel s tím, že komunikace mezi nervovými buňkami se uskutečňuje chemickou cestou, byl Otto Loewi, byl to německý fyziolog, a on dělal vlastně velmi jednoduchý pokus. On vzal srdce, nebo respektive dráždil nervus vagus u psa, a vzal tekutinu kolem toho srdce a přenesl ji na další psa, a tomuto srdce se taky zpomalilo. A on správně postuloval to, že v té tekutině je i nějaká chemická látka, která způsobuje ono zpomalení. Tím dal vznik celé nové koncepci přenosu, a to je chemická transmise, chemický přenos. Jedna buňka uvolňuje nějakou látku, která působí na té druhé buňce nějakým signálem excitačním nebo inhibičním, buď to zeslibuje nebo zeslabuje přenos toho signálu. V roce 1954 přišel japonský fyziolog Takashi Hayashi s teorií, že oným přenašečem v mozku měl mohla být kyselina glutamová. Z dnešního pohledu ta práce, který jmenuje efekt sodium glutamátu na nervový systém, byla neuvěřitelně špatná. On podal krystalický glutamát na povrch mozku, ta koncentrace byla asi 2 moly, obrovsky vysoká koncentrace, a ona vyvolala křeče. Z dnešního pohledu tato práce neměla žádný základní význam pro poznání mozku, ale cituje se jako základ glutamaterní teorie o přenosu signálu v centrálním nervovém systému. Dneska víme, že náš mozek má asi 50 miliard neuronů, že asi polovička z těchto neuronů uvolňuje glutamát jako přenašeč, a že každý ten neuron vytváří v průměru 200 tisíc synapsí na těch posynaptických neuronech, a že asi 80% všech synapsí v mozku je právě glutamaterní. Čili jinými slovy říkám, tím, jak funguje váš mozek, je uvolňování glutamátu, a glutamát je základní přenašeč, který dělá to, čím jsme. Umožněná myslet, jednat, pohybovat se, chodit, vzpomínat si i zapomínat.
Jen pro připomenutí, ten, kdo objevil strukturu glutamátu, byl Heinrich Rithausen a první fyziologický účinek glutamátu byl popsán přibližně před 100 lety japonským fyziologem Ikedou, který ukázal, že podání glutamátu nebo že chuť glutamátu na jazyku vyvolává specifickou chuť, kterou nazval umami. A dneska je to jedna z pěti základních chutí, které máme. Vyvolává vznikem aktivace glutamátových receptorů a o těchto receptorech já povídat nebudu. Překvapivě vlastně v té době, kdy vznikla první teorie o vzniku glutamátu, jen pro připomenutí, že glutamát by mohl být snad přenašenčem v centrálním nervovém systému, tak v té době už existovala kvantová fyzika, lidi dostávali Nobel za fyziku, za chemii, za teorii relativity a tak dále. To všechno bylo známo. A nebylo jasné, jak funguje náš mozek. A popravdě řečeno musím přiznat, že ani dneska nevíme příliš dobře v některých oblastech, jak funguje. Já budu hovořit o jednom specifickém typu iontových kanálů, to je ten receptor, který cítí glutamát, a když přiběhne glutamát, otevře se a umožňuje tok iontů přes membránu, což je onen přenos toho signálu z jedné buňky na druhou. My dneska víme, jak ten receptor vypadá, víme, že se skládá z nějakých podjednotek, že tuto extracelulární část, víme, jaký má rozměry, víme, že když se otevře, jak velký por vytvoří přes membránu. Vím, že dneska povořit o nějakých rozdělech v angstrémech a velikosti nanometrech asi nemá smysl. Já jsem se pokusil přirovnat buňku k balónu. Představte si, že buňka, nervová buňka třeba, ona purkyňová buňka, má velikost balónu a kdybychom tam měli iontový kanál, právě glutamátergní, tak bude mít velikost asi 2 cm na tom povrchu a ta díra by byla přibližně polovička milimetru, asi jako vlas. Čili to je zmenšené rozměry, nebo zvětšené rozměry buňky a iontový kanál, jenom pro vaši představu, abyste viděli, jak takový systém funguje. Tím, kdo vlastně relativně významným způsobem přispěl poznání a studiu iontových kanálů, byli dva pánové, byl to Erwin Herbert Sachmann, kteří dostali za výzkum iontových kanálů Nobelovu cenu a ti přišli s technikou, která se jmenuje patch clamp, je to tento zesilovač a umožňuje, aby se snímaly proudy z jednotlivých, byť malých buněk a ty se dál zkoumaly. To je takový pohled na elektrofyziologickou laboratoř, to je mikroskop, zesilovače, mikromanipulátory a to je ta elektroda, která na jejich hrot má asi přibližně 1 mikrometr, která se naplní nějakým vodivým roztokem a umožňuje snímání z buněk. To, co nejčastěji používáme, jsou dva typy receptorů, které studujeme. Jsou to jednak nativní receptory, které jsou v nervových buňkách, to je například kultivované hypokampální neurony, nebo používáme čím dál tím víc častěji rekombinantní receptory. Protože máme gen, tak ten gen můžeme vložit do buněk, které normálně glutamátové receptory neexprimují, a v těch buňkách vytvořit receptory, o jejich proteinovém složení máme přesné informace. To, co je dále důležité, je, že umožňuje nám to rychle aplikovat chemické látky, čili máme aplikační systém, který umožňuje například glutamát nebo nějaké antagonisty a tak třeba vyvoláme odpověď, vidíte, že tady se aplikuje glutamát, to je odpověď na aplikaci glutamátu, v tomto době se přidal nějaký inhibitor, ta odpověď klesla a po odmítí toho inhibitoru se opět ta odpověď vrátila na původní úroveň. To je základ elektrofyziologického zkoumání a farmakologického zkoumání, které nám umožňuje vyjádřit se o povaze látek, které působí různým buď inhibičním nebo stimulačním růstem způsobem na ty receptory. To, co ta technika je tak citlivá, že umožňuje studium jednoho jediného proteinu a umožňuje snímat proudy, které vzniknou otevřením jednoho jediného proteinového komplexu, a tomuto snímání se nazývá single channel recording, snímání jednotlivých proudů. A vidíte, že ten kanál, když se otevře, tak má amplitudu něco málo víc než 2 pikoampéry.
a můžeme spočítat, kolik těch iontů vlastně proteče za jednu milisekundu, což je asi 25 000 iontů za milisekundu, když se ten jeden iontový kanál otevře. Já vás krátce provedu synaptickým přenosem a to, jak funguje centrální nervovém systému náš synaptický přenos. Z jedné části, z té jedné neuronu se uvolní jedno kvantum, když přiběhne akční potenciál, a to kvantum se uvolní svůj obsah, který je glutamát, do synaptické štěrbiny, kde se prudce na krátkou dobu, asi jedné milisekundy, zvedne koncentrace glutamátu na hodnoty z nuly na 1 milimol. Hodně vysoká koncentrace a ta během jedné milisekundy zase zmizí na nízkou úroveň, téměř na nulu. Během té jedné milisekundy ten glutamát difunduje přes membránu a aktivuje posynapticky lokalizované glutamátové receptory. To je základní princip, jak funguje naše synapse v mozku. A toto je samozřejmě důležitý pro všechny funkce, na ně si vzpomenete, a zmíním se také o patologii, kterou aktivace těchto receptorů vede. Kdybychom si měli hrát, tak já se zeptám, představte si, že jste jedním receptorem v membráně, tý posynaptický, a že se jako roztáhnete ruce a podíváte se, kolik těch molekul glutamátu tam, když je tam vysoká koncentrace glutamátu ve vašem bezprostředním okolí. Já vám dám na vybranou 1, 10, 000, milion, trilion. Co byste řekli? Vy se tváříte, kolik z vás budu zkoušet, já vás zkoušet nebudu. Nebudu vám zámky, ani dávat nějaké vysvědčení. Zkuste si tipnout. Dodá víc než 10. Dodá víc než 1000. Já vás trápím. Tam bude tam půl molekuly glutamátu. V tom bezprostředním okolí bude necelá jedna molekula, čili tam prostě jedna krátce připravena, nebude tam v tom bezprostředním okolí nic. Já jsem říkal, že ta molekula glutamátu zůstane v té synapsi jednu milisekundu. Ta molekula glutamátu se pohybuje pasivním způsobem, Brownovým pohybem, difuzí. Kolik si myslíte, že ta jedna molekula urazí za jednu milisekundu, kolik by běhala kolem toho receptoru, koliká by ho oběhla? Zase si typněte. Vložte se do světa, mikrosvěta vašich synapsí, dodá víc než dodá, řekne polovička, 10, 100, 1000. Tak, já vás nebudu zase trápit. Polovička, je to asi 50krát. 50krát by oběhla ta molekula po povrchu a je to samozřejmě, nebo je to pochopitelný, protože ona během ty krátké doby musí najít vazebná místa na tom iontovém kanále, do ní se musí navázat, aby ten kanál aktivovala a otevřela. A to hledání trvá nějakou dobu a ona musí nějak systematicky ten kanál prozkoumat a s vysokou pravděpodobností všechny iontové kanály, které jsou v té membráně, jsou aktivovány tím glutamátem, co se uvolní. A kdybychom si chtěli počítat, a já to nebudu dělat, tak můžeme už na základě údajů, když jsem hovořil, o nějaké vodivosti nebo i produkt vznikly přes jeden iontový kanál, si odhadnout, kolik molekul glutamátu se nachází v synapsi. Čili ta synapse, kdybychom si představili jako 1 mikron krát 1 mikron, takovou šachovnici, tak přibližně tam bude 100 receptorů v té synapsi, takže se v podstatě jeden téměř nedohlídne na ten druhý receptor, kdyby byly umístěny úplně nahodilé. Čili 100 receptorů je přibližně v jedné synapsi. To, co bylo velkým otazníkem, bylo, jaké je proteinové složení kdysi dávno na začátku, před, řekněme, 20-30 lety. A podařilo se ten gen, který koduje glutamátové receptory, izolovat, a že dneska víme přesně, jakou má proteinovou sekvenci, a takže můžeme taky přesně říct, která část je ta část, která je v membráně, která činí extracelulárně, a v neposlední řadě můžeme poznat celé rodiny glutamátových receptorů, které jsou si příbuzné svojí proteinovou strukturou a proteinovým složením. Čili z těch inotropních glutamátových receptorů ty dělíme do tří tříd,
které jsou označovány NMDA pod N-metyl-D-aspartát. Je to látka, která je selektivní agonista této třídy receptorů. Další třída je selektivní pro kainátové receptory a další třída je pro AMPA receptory, což je chemická látka, i přestože s těma receptory pamatuju, tak přesně nevím, jak se jmenuje, protože je asi na dvě řádky. Ten receptor můžeme fyzicky rozebrat do 4 podjednotek. A každá podjednotka má část, která již se vzájemně přiloží a vytvoří vlastní jointový kanál. Ten kanál vypadá přibližně tímto způsobem. To je krystalografická struktura a zde někde jsou vazebná místa pro glutamat. Toto je membránová část, která je v té membráně a tady dole je uložena intracelulární část toho receptoru. Co je překvapivý, je, že existuje mnohem více genů, které můžou kodovat jeden protein, takže ve své podstatě máme, vidíte tady, to jsou třídy glul, označované glun 1, 2, A, B, C a ještě další, a ty se vzájemně můžou spojovat, aby vytvořili funkční kanál. Ale ten kanál není vždycky úplně stejně funkční, mírně se liší. Takže třeba v raném dětství vznikají kanály, které obsahují 2B podjednotku, to je tato, a ty se otvírají na mnohem delší dobu, než kanály, které obsahují v dospělosti 2A podjednotku. Z toho důvodu se děti učí mnohem líp než dospělcí. Protože ten receptor je důležitý pro učení, že čím dítě se otevře, tím víc větší signál vyvolá, takže vy mladší, vy máte mnohem větší výhodu se naučit ještě něco, než se stanete dospělci, nebo tak samým jako já, když už je to podstatně horší. I ve pozdním věku je to možný, ale je to obtížnější. My nejsme všichni stejní. A já se k této otázce dostanu. Existují takzvané single polymorfismy toho genu, které předurčují určitý vlastností specifický, kdy se nepatrně lišíme. A já pak budu hovořit v té další části přednášky, kdy dochází nahodilým mutacím, které vyvolá vážné změny, které postihují duševní a neurologickou jako onemocnění. Samozřejmě ten receptor není v té membráně nikdy sám a může být regulovány pomocí procesů, které se nazývají fosforilace a udržuje se v membráně pomocí proteinů, které se na ní váží, které ho drží v té postsynaptické membráně, ale i mimo tu membránu a vytváří tak komplex, který se nazývá postsynaptická K-denzita. To je ta taková tmavější část na té postsynaptické části té membrány. Já vám ukážu obrázky, který ještě žádný odborný svět neviděl, protože jsme udělali minulý pátek, nebo dokončili tohleto. A to je, jak ten receptor vypadá, když se otvírá a zavírá. Pokusím, jestli se mi to podaří pustit. To máme připraveno do tisku, takže máte tu výhodu, že to vidíte dřív, než se to objeví v tisku. A ten receptor po aktivaci se mírně otočí, a to běhá to pořád do kolečka a to je potom máte napsané, který části to odpovídá, teď je otevřený, jako běží zavřený, aktivovaný, otevřený. Vidíte, že se také otočí během té aktivace, koukněte se na tuto část. Ta se takhle otočí během té vlastní aktivace. Čili to jste viděli, jak vypadá molekulární základ aktivace jednoho jediného jointového kanálu a jak vypadá tato simulace. Ty simulace se dělají proto, že není možný zatím dostupnýma prostředkama krystalografickýma ten kanál zachytit ve všech stavech konformačních, takže se zachytává pouze v jednom a ty další se stavy musí nějakým způsobem odvodit matematickými nástroji. Tak, my jsme ty receptory, já jsem hovořil tady, že dochází fazické aktivaci těchto receptorů, to znamená, že ten receptor je dlouhodobě v klidu, najednou se proces zaaktivuje a zase je dlouhodobě v klidu. To je základ toho přenosu v centrální nervovém systému. A kdybych se vás teďko zeptal, jestli si pamatujete na obrázek tohoto muže, kdo řekne, že ne? Všichni jste se ho viděli? A jak se to stalo? Jak k tomu došlo?
Co se stalo s vlastním mozkem, že si pamatujete z ničeho nic obrázek člověka? Víte, kolik je to bodů a tváří a to je to černobílý? A že to poznáte, udržíte v paměti 10 hodiny? Prosím? Ano, ano, ale vy jste si to dostali do své hlavy a zapamatovali neuvěřitelným způsobem, dostali tuto informaci do hlavy, do paměti, nějakým způsobem se to dostali. A já se ptám, jak k tomu došlo, že jste se zapamatovali, že jste to udrželi v té hlavě, co se stalo, jak se jaký molekulární předpoklady pro to, že tam informaci o tvaru nebo cestě do práce nebo někam jinam si budete pamatovat. První věc, co dochází, je takzvaná dlouhodobá potenciace synaptického přenosu. Ten synaptický přenos neříká, že máte všechny receptory ve stejné denzitě a že máte pouze v té synaptické části. Máte i mimo synapsy a když se ta synapse opakovaně podráždí, dochází k tomu, že se některé, že se zaprvé nejdříve zvýší vápník přesně jenom v té synaptické oblasti, a to iniciuje procesy, které vedou k tomu, že se tyto receptory transportují velmi rychle do té synaptické oblasti. Takže v podstatě v dalším kroku ty receptory takhle se posunou v té membráně a v důsledku toho se zvětší takzvaná AMPA komponenta toho postsynaptického proudu a to je základ, úplný základ paměti. K tomu došlo před chvíličkou a to byl důvod, proč jste si pamatovali obrázek Takayasiho Hayashiho. Jo? Mozek, lidský mozek a jeho glutamátový systém spotřebuje 50% energie, co přitýká do mozku. Hrozně moc. Z toho vyplývá jedno velké riziko, že když nemáte z nějakého důvodu dost energie, že ten glutamátový systém se rozběhne špatným způsobem, patologicky. A dochází k něčemu, co se nazývá excitotoxicita. A souvisí to se zapomínáním. To jsou dva pánové, kteří se zásadním způsobem podíleli na popsání choroby, která se jmenuje Alzheimerova choroba. Ten, co ji popsal pravděpodobně lépe, je Oscar Fischer a ten, který by se stal slavnějším, byl pan profesor Alzheimer. A vy jste asi slyšeli, jaký bylo jméno pana profesora Alzheimera. A mnozí vás to pravděpodobně zapomněli. Ví, kdo jak se jmenoval? Prosím? Ne, on se jmenoval Alzheimer. To se jmenoval Alois Alzheimer. Ale vy jste to určitě slyšeli. Ale pravděpodobně jste zapomněli. A ten proces zapomínání je typický právě pro Alzheimerovu chorobu. Jak k tomu dochází? Já se to samozřejmě, že ne, tak nechci vás z toho urazit, ale patologický procesy, ke kterým dochází nadměrnou aktivací nebo patologií glutamátorního systému souvisí s tím, že se glutamát uvolní do mimo prostoru, mimo vlastní synapsy a pobyde tam delší dobu, než má. On systematicky aktivuje ty receptory a do buněk vtéká vápník ve větší míře, než by měl. Toto jsou tkáňové kultury buněk, které jsou v uzovkách otráveny glutamátem. Vidíte, to jsou kultivované hypokampální neurony, 1, 2, 3 neurony, kdybyste byli tkáňový kulturistí, tak byste řekli, to jsou hezký neurony. A takto ty tři neurony vypadají po působení glutamátu. Jedna mrtvá, druhá buňka a třetí buňka po půl hodině. Kdybychom počkali druhý den, tak tam nenajdete ani známky o tom, že tam nějaký neuron byl. Tomuto procesu se říká excitotoxicita a souvisí s nadměrnou a aktivací glutamátových receptorů a patologií, která v tom důsledku vznikne. Předpokládá se, že tato patologie je typická pro řadu onemocnění, jak budu jmenovat za chviličku, a že toto souvisí se vstupem vápníku do buňky, který dlouho přetrvává. Já ukážu sekvenci, která trvala 80 vteřin. Tady jsou 5 neuronů a na dvě vteřiny jsem aplikoval glutamát. A já vám ukážu, jak to se obarví, to je ta doba, kdy to bylo, teď byl aplikovaný glutamát. Toto jsou glivé buňky, toto je těch 5 neuronů. A už dávno ten glutamát byl odmyt. A přesto pořád ty buňky svítí,
jako symbol toho, že jejich koncentrace glutamátu je zvýšená. Ta sekvence trvala, myslím, že to trvalo asi půl hodiny, se úplně normalizoval stav glutamátu v těch neuronech, ale to tady dlouho tak čekat nebudeme. Ten vápník aktivuje celou řadu procesů uvnitř buňky. Mezi nimiž je endonukleáza, která štípe DNA a tož vede buněčné smrti. Ta buňka se rozloží tím, že se vnitře natráví aktivací proteáz, dochází poškození mitochondrií a znemožnění produkce ATP. To všechno jsou věci, které se vážným způsobem uplatňují buněčné smrti, která je typická pro excitotoxicitu. Výrazem a hlavním znakem těchto procesů je degenerace. To znamená úbytek šedé hmoty, úbytek tkání, které vytváří nervový systém. A to jsou vyjmenovány tadyhle na té první skupině, například Alzheimerova choroba, ale s tím v podstatě asi nic neuděláte. Ale můžete udělat třeba traumatické poškození mozku. Jestli si nevezmete helmu a pojedete po silnici a narazíte, tak první, protože váš mozek je těžší, tak pojedete první hlavou a první narazíte hlavou. Poškození mozku je vyvoláno zpravidla ne to tím vlastním traumatem, ale uvolněním glutamátu, který ty buňky zničí. Proto si berte helmy. A tak dále, těch onemocnění je tady celá řada, u níž je základem excitotoxicita, což je smrť navozená aktivací glutamátových receptorů. Ku podivu existuje další skupina, kde není ta patologie, ta degenerace tak výrazná. Je to například autismus, epilepsie, úzkost, deprese, schizofrenie a tak dále. Já se u toho mě zastavím a řečením, že kde je protein, tam je problém. A příroda je dokonalá močná čarodějka, ale není dokonalá. Ona občas udělá chyby. Občas udělá chyby v tom překladu z DNA a vytvoření další DNA a zde vzniknou bodové mutace. Ty se nazývají de novo mutace a ty de novo mutace můžete objevit skrýnováním těch genů, jaké nové mutace se tam uvejí u nějakých potomků nebo u dětí, které mají specifické poruchy chování, neurologických znaků a tak podobně. Já jsem tady vybral, možná, že 10 nebo něco před 10 mutací, které byly popsány a ty mutace jsme zkoumali, jaký důsledky mají poškození genetické nebo bodovou mutaci pro funkci toho vlastního jontového kanálu. Ty, co jsou označeny červeně, vidíte, že to je většina, mají typický znak duševní, anglicky se říká intellectual disability, jsou to děti, které se narodí s nízkým intelektem a zpravidla mají některé poruchy vývojové, takže se vyvíjejí pomaleji. Ty, co jsou označeny modře, mají choroby, které souvisí do skupiny epilepsií, a ty, co jsou označeny tady zeleně, jsou autistické spektrum onemocnění. Autismus je onemocnění, který se pravidelně diagnostikuje kolem 3 let. Je to, ty děti nemají moc velký sociální kontakt, asi je znáte z různých filmů. A tady jsou pánové, které přispěli k popsání autismu. To, co je typický, nebo to se asi budete znát, byl film Rayman, kde je poměrně dobře stvárněný autista, jsou to sociální interakce, jsou na chybí, chytí sociální úsměvy a je tam velká tendence věci neustále opakovat. A ten autismus, nebo tu mutaci, co jsme si vybrali, tam je jedna jediná aminokyselina změněná, leucín, v této pozici zavalín. Ta část, která je změněna, je v membránové části a my jsme dělali elektrofyziologická zkoumání pro to, co se vlastně s tím receptorem děje a zjistili jsme, že ten receptor odpovídá mnohem míň, než jsme očekávali. Já tady nepůjdu do technických detailů.
Já vám vysvětlím ten obrázek, že to hlavní důvod, co se stalo s tím receptorem, bylo to, že jeho pravděpodobnost, jeho tendence se otevřít, byla asi 10x menší než u těch receptorů normálních. Čili on, přestože byl že tam byl přítomen glutamát, byl asi 10x méně otevřený, než kdyby to byl normální receptor. Čili byl hypofunkční, málo účinně se otvíral. To je jistě popsání toho, co se děje, asi důležitý pro případnou léčbu, pro hledání dalších cest. A bez toho, aby jsme věděli, co se s tím receptorem děje, jestli naopak není hyperfunkční, nebo co se, jakou chybu má, je úplně základ. Proto my děláme základní výzkum, abychom poznali to, co se s tím receptorem děje. A v druhém kroku se snažíme vlastně najít teoretické způsoby, jak by se ten receptor, jeho změněná funkce dala opravit. Ten způsob, který jsme zvolili a dlouho na něm pracujeme, je spolupráce s kolegy z Ústavu organické chemie a biochemie, s Evou Kudovou a jejím kolektivem, kde máme vlastně dva typy látek steroidní povahy, které jsou schopny odlišným způsobem ten receptor ovlivňovat. Tu je ty, co jsou zahnutý, zpravda vedou k inhibici, ty, co jsou plochý, vedou potenciaci těch odpovědí a já právě použiju tuhletu látku a podobné látky těmto, abych ukázal, že je možný ten receptor navrátit do původního stavu, co se týká funkce. Tadyhle vidíte, jak se chová ten normální receptor. On je potencován nějakými látkami, třeba ten prednanon sulfátem, přibližně dvojnásobně, ale ten receptor je zmutovaný, je potencován víc. Když vybereme nějakou vhodnou látku, potenciační, tak my můžeme dosílit pomocí této látky až 16-násobné potenciace. To je dostatečný k tomu, abychom vrátili tomu receptoru jeho původní funkci. My, tam je asi vlastně náš výzkum končí, protože dál se nedostaneme, dál by to stalo moc peněz a je třeba, aby se to ujal někdo jiný, kdo bude do toho investovat a dál rozvíjet další farmakologické látky. Jenom pro to, až mi budete ptát, abyste si uvědomili, že aby došlo k látce do nového trhu, tak ta látka stojí asi 5 miliard amerických dolarů a my jsme v podstatě v tuté části, tam postupně ubývá těch vzorků, které se sledují a sleduje se jeho toxicita potom, testování na lidských pacientech, až se vybere ta vhodná a nikdy se nevybere z celého tohoto dlouhé pouti, ani jediná. My samozřejmě nevíme, a my jsme základní výzkum, naším cílem je popsat to, jak se ty receptory chovají a případně najít nějaký způsoby, jakým základní, jak by se dali ovlivnit. Já tady skončím a jestli máte otázky, budu rád, když na ně budu moct odpovědět.